No tak tohle je úplně luxusní rodinka bělochoroše modravýho. To je úplně krasavec z nejkrasavcovatějších. Krásný takovýhle chorošík modrej. No to je ňuňu, yeah. To mi udělalo radost. To je na čirůvkovišti. Čirůvka fialová už číhá. Tady máme první tři vlašťovky. Což je dobrý, takže já si myslím, že bude, že to vystřelí někdy tak jako, že to vystřelí, no to je prostě jako poštlo, to je mega